and a very warm welcome to the Japanese Grand Prix, an event that has decided a driver's championship 11 times over the years, and has hosted some very memorable races as well. Who can forget Kimi Raikkonen's win from 17th on the grid in 2005, or Kamui Kobayashi's incredible drive to a podium in 2012. We're southwest of the city of Nagoya today, as a wet and windy Suzuka circuit. 3.6 miles and 18 corners make up a lap here, with sector 1 likely to prove especially difficult in these conditions. We should see overtaking into turns 1 and 16 today, and maybe a few Kobayashi-style dives into the hairpin as well. Zdravím vás, já jsem F. Gesešer Sarina a dneska vezdám u dalšího závodu první sezóny za Williams F1 2018. Tam jsme viděli Lewis Hamilton, Nico Hülkenberg a Brandon Hartley, jsou pěti penalizovaní jezdci. Mně se ukazuje, že tady Japonku by měl na úvod zapršet a pak už by měl tady osychat. Kolem kdy jsem zajel až 18. nejrychlejší čas. Zase se mi nepovede stát. Naopak se to povedlo, bylo několik merk a... Vidíš, že ani Japonsko si asi nezařadí mezi své oblíbené. Co kytáš, že fér? Posunul jsem se na 17. místo díky penalizaci. Takže ne 18, ale 19. nejtěžší čas, pardon. Také tlačenice. A Hamilton se roztočil. Pojďme se na něj podívat. Tady ho máme. A tam jeden z hasů, Kevin Magnussen. Ho poslal do Čech do hodin. Pojďme tady. Musím tady dokonce stát. Odjel na suchou. Říkal jsem i kvalifikace. Vole! Dostal jsem se pocit před Pierre Gasly, Carlose Sainze a Lewise Hamiltona. Co to mám s autem? Thank you.
11krát podle Sol Davida Crafta, což je skutečně pravda. Do prdele! Jak 11krát se tady v Japonsku rozhodl o titulu mistra světa. Benzín na čele, ujížejí oba jsi Ferrari. Tady to jsem v tréninku mohl plížit na dvojku, teď ale musím zařadit jedničku. Dáču ho vám za kolizi s Pierrem Gaslym. Jinak velká cena Japonska zažila jednu tragickou nehodu a to velká cena Japonska 14 za mnohem náročnějších podmínek než nyní. A to když Jules Bianchi, tento talentovaný pus, vrazil. Dojel závod, který již oklízel závod Adriana Sutila, závod v roce 2014, nezískal ani bod. Já si teď tady musím lídat. Bůže Hamilton! A schytaj se to všichni tři. Pojďme se na to podívat. Já si držím stopu. Apple ji nález mění. Tak snad. Tak to přijde. Sainz k tomu přišel jako sedmý kouslím. Zadu se strhla Mela. Tak ještě jednou. Vypadá to, že tady u odstavce tady už začíná zatáčet a Evanson se prostě nadspal. Zdá se, že... A tady už... Tady přišel pan Sainz jako slepý k houslím a... Vážně bych rád věděl, co si ti, že jako nemůžu přepnout na druhý pohled, jako na page down. To už stejně nezměním. Vážně, ale left je... Ale jo, on track only.
Tak co pořád to skvělý souboj Sainz Hamilton. Tak asi napojil. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Jako by taky zatáhl byl vítr během mokrých závodů. Myslím, že Sainz mě trefil. Zatímco Bruko ten slavil životní úspěch za celou tuhle hru, tak tady jako se všechno oplatí. A příjemně to pouze. A ne, že ne. Jako by se mi něco stálo s přepravkou. To prdelu si. Už nemůžu změnit stopu. Zkusit. No tak tady se bude asi taky trápit hodně dlouho. Ale je to extrémně jemný deštík. Zahřídil za mě, teď asi do mě čupnul. Jo, chvilku otočím všechno doleva a... Dobře, plý. Ale ukazuje, že to mám brzdit, ale... I vylý hrát mi šlo, dokonce i tady. F1 už je 11. To je 130 L na... Teď musím... To se úplně mimo tráč, abych... Let me know.
se mi konečně projet, což je tady dále. Tady se byl mimo trátí. To se tady vrací, já tady bokojím se a... A nakonec sám na to doplácím. Ty tady. A snažil jsem se vrátit do stopy, ale nešlo to. Tady zkusím. To se nedá žít vůbec. Musí si zvýšit přítlak. Tady pořád leží trosky z jeho auta, které teď už v závodě nepolučuje. Já bych to musel ti zatáhnout před krokem. Já jsem se to zaměřil hodně na spolehlivost. Jsi skoro u konce a... Ježi, jaký tak mi limity? Já bych se nasekal voice z Jeffa. Já bych se nasekal Jeff asi. Jsem na trávě. A už veš, že... Jdeme na samou začátku závodu dostat. Engine off.
zkusit. Tak, pěc. Musím zaplatit míra, žijíme. A i přesto mám problémy. Navíc nevím, co se mi to děje s klávesnicí. Já jsem připravil, abych se udržel, abych nechal rozdy. Nemá žádnou přilnavost. Už se asi budu na kanze sejze. Zase! The safety car has been deployed. Watch your delta. A safety car! Se přestává mít rád ty mokrý závody tady. Protože nedostatečný grip. I za safety carem mám problémy. Zase ztrácím.
No, jsem si jistý, že tak, jak se stává, že hrá safety car na mě nepočká. Já ale nedojedu. Oni spíš jedou mě. No jo. Já jsem mimo safety car, proč mě brzdí ta... ...tahla. No už jedu takový osamocený závod. Teď si pojedu pode mnou. To prostě je pořád ta jediná trak. Říko a bude tam. Se točíš u boxové ulička a ne trač. Zapadlý nejrychlejší kolik na 43 300 o 10 vteřin pomalejší. Teď jsem musel hodně zpomalit, aby nebyl napomenout. A zase přitáčivost. Ach jo. Přechodný, na to mám seru.
available on the MFT. A tohle jsem fakt dobře nechtěl. No, vybrali, protože jsem na Čechu všech trápím. Takže se přeženo, přeženo. Deset sekund penalizace, no! Pak zem, jestli byl noko? Kevin Magnussen, Fernando Alonso. A pak už je to velká mezera. No je vše událostně jako paseko. A další safety car. Stejně už nemá nic co ztratit. No jo, no jo, no jo. Defekt. Lenz je
trati. To má zastávky v boxech. To už je lepší. Závodím maximálně sám se sebou. Zkusím nějak ovlivnit tu rivalitu. Stroll je přede mnou. Leclerc je přede mnou. Uřízat ty nejtěžší kolo závodu. Ne, to se mi asi nepovede, ale zkusí zajet rychlejší kolo, než mají Stroll Leclerc. Vidí. Dovážet už to klidně můžu naplno len z toho boxe. Já si ještě budu zastavčet jednoho z jeho bolu. To bylo nebo Daniela Ricciarda. Tak jsem musel... Teď jsem se spočil. No já je stejně asi budu pouštět. To prdele! Musíme se zareagovat na... To jak Kimi Räikkönen zabrzdí přede mnou. Dvoukolový sprint do cíle. Já byl taky jenom dvě kola. Já jsem byl varován za kolizi se stopnem. Jak se mi povedlo. Mí nerozloženo jediné kolo.
matrikula. Jedna 31, 241, poradní, Sebastiana Fetla. Cože? Vole, já už se těším, až toho Japonska vypadnu. Věřím, že letos jsme se na mokrých podmínkách pak trápili. Byl zase ještě na Silverstone, kde? Se musím pokusit zalet aspoň nejrychlejší kolo, když... I když vím, že za to dosáhne, budu dostanu. Lekérka se zase neměl vybírat. A Perez má nějaký problém? Vám zaklili se silencem stolem. Co to zjí? Čestě za sebou, tak sitka v fázi nemohli, nakonec se rozhodli nevykonat takzvaný tabu pit stop. Právě proměna se pojede 5. a 7. října zde na Magnusem před Pereze. Anzu se posunul přede mě. Okolo sletel to před Ericssona a Fandorna. A v plánu konstruktérů bez změny. Stále se držíme 8. místo. A ze závodu ještě budeme bojovat. Na udržení 8. místa. Navíc letet zajel rychlejší kolo, ale já se snažil.
Tak aspoň jsem došel do Lestrola vyrovnal, ale stále nad Lancem Strollem vedu. Ale výrazně prohrává nad Charlesem Leclercem. No a zhoršení, protože jsem vzal tak málo bodů. Šerenou velká cena. Lestrola reputace. Kromě Zaubru. Přestal se úrovně. Poznámky. Pojení mi tápy, já ale nejdřív si jdu přenastavit komponenty. Výkonně obvod držel 36% v bočních závodech. Taky dodělám, minulé zpěl do kodu kesí. A to mi bývá jedno, tak už to prostě dočá úplně nepočítá díky na solovodové elektroniky. Měli bychom mít taky dokončený update, který se minulé nepovedl. Ale podívejte se, Mercedes je výkonnostně před Ferrari. No hodně. Saza budou spíše na spolehlivost, my to už asi teďka zatáhneme. Až na úplný zbytek. A máme tu Kanadu s Williamsem, 1992, ve které dominovali Nigel Mansell a Ricardo Patrese. Nigel Mansell získal s tím titul mistra světa s 9 vítězstvími z 16. Ricardo Patrese měl tým vynikl za Jerobinou, právě tady v Japonsku. Pak je tu stíhačka, Chidou. Chidou za Ferrari F 2002, Checkpoint Challenge. Takovou zamen u Ertonsi a Gerharda Bergera. No, se všema těmi autama se vyjel F1 2017, takže... Zvolíte kanáči dál, zakoušel si jim tíře. Takže tam jste... Vlastně dřív... ...než Kanada a Rakousko. Když se znamená, že vůbec nic nezmění. Se ba, ten získal titul, ale byl na za zavděním a na tomu je když I'm going to do that in the song.
Ich dachte, wir sehen mehr als in der deine Fehler. Ist das sein? Poslední čtyři závody první sezóny ve všem. Všechno dorazilo bez problémů. Počasí je to všechno dobrý. Už a v jenom jeden víkend, aby získala aspoň 3 body. A to by všechno dá sazovat.